Dobře, takže už umíme rozblikat letku, umíme tady pomocí toho digital ride, delay, nějakým způsobem blikat s ňou a upravovat ten čas, jak dlouho to svítí, jak dlouho to nesvítí. A teď bychom si mohli zkusit tu letku rozsvítit nějak znějšku. No? Teď je tady obsluhujeme jenom softwarově, ale my bychom chtěli jako, aby když zmáčnu třeba tlačítko, tak aby se mě rozsvítila letka. No, což je velmi jednoduchý. Já tady můžu vyhodit to místo. A my si akorát řekneme zase, že tlačítko, který máme tady na, vezmeme to pravý, takže SV3, no, to je jedno, jestli je to pravý nebo levý, to zjistíme, který to je. No, SV3 nastavíme na input a my tady budeme chtět input pull-up. Zatím neřešte, proč tam dávám input pull-up, já to pak vysvětlím. A teď jediné, co budu dělat, takže si tady dám podmínku, pokud udělám digital read, na rozdíl od předtím jsme měli to write. Takže pokud je zmáčknu to tlačítko, digital read SV1, tady můžu dát high. Pokud digital read SV1 se rovná high, potom mi nastav letku L1 red na high. Pokud ne, nastav ji na low. To je vše, takhle budu obsluhovat tlačítka. Nic víc nepotřebuju, tohle mi bohatě stačí. Jo? Když to zkompiluju, nahraju. Tak, hlavně, možná to mám obráceně, mám to obráceně, tak omlouvám se, teď to funguje tak, že high je tam defaultně daný a nám, když to zmáčknu, tak je tam low. No, já to otočím, aby to fungovalo tak, že když to zmáčknu, tak aby se to rozsvítilo. No, já se vám to bohužel neukážu, ale za chvíli si to vyzkoušíte sami, jo, máčknu tlačítko, rožne se to. Tak. Co znamená ten input pull-up? Já se zase trošku vrátím k té elektronice. Zase takový krátký hardwareový okénko. Jo?
může vám ani indikovat, a tady tady ten hlubič, který bude mít, jakože volně vysílí ve vzduchu, které zvané. A tohle to nemůže nejít připojený. Jak vysílí ve vzduchu, funguje anténa. Takže tady se může to klidně pohybovat, cokoliv tam může být. Může tam být 2 voltů, 5 voltů, 3 voltů, 8. Nemusí tam být nula. Může to být, protože pokud to funguje jako anténa, tak se tam může naindukovat napětí. Když vezmu motor, tak cívky v motoru můžou mít 0 voltů, ale můžou mít taky to napětí, které tam naindukují pomocí těch magnetů třeba, jo? Když pracují s generátorem. Jo? Takže to, že ten drát drží ve vzduchu a nemá ho nic, čeho můžu pojít, neznamená, že tam je 0 voltů. Může, ale nemusí. To je ten hlavní důvod, proč my zadáváme input pull-up. Input pull-up. No a když to spojím, tak když to tam nemá. Ale když to spojím, když se to na něco spojí, tak prdo. Já jsem to tady uzemnil. Já jsem to všechno uzemnil. Nulovým potenciál. A ten je dostatečně silný, aby ten drát počal na nulovým potenciál. Jo. Ale nemám takhle ve vzduchu, tak nemám to chování, nemám ten stav definovaný, to se mi nelíbí. V principu já jsem všechno definovaný, musím mi dát svým předem. Takže se používá takzvaný pull-up, což je tom sloju zapotřený. A pull-up připojí to nahoru, on je za tom stylu. Jde o to, že ono, dá si to jakoby představit tím stylem, že tady je nějaký pole, který je pak připojený na něco celé. Znamená, ve skutečnosti teda
tady je transistor ve skutečnosti, který se sepne, když nastane ten tlak. Tak, nějaký dotaz k tomu? Jo, jde o to, že ten pull-up nám prostě řeší to, aby tam byla definovaná ta hodnota, když na tom pinu není nic připojeno. Jo? Takže je potřeba používat tady ty pull-upy pro tlačítka. Tak. A to se nebudu dál rozbíhat. Jo, teď už je jasný teda, proč tady to digital read, když není to tlačítko zmáčnutí, dává hodnotu high. Jo? Nebo je to všem jasný, proč teďka digital read dává high? Tak, proč? No, udělala jsi tohle. Tak, proč digital read dává hodnotu high, když nezmáčnu tlačítko? Protože ten odpor mi tam dává tu high úroveň. Jo? Tady to je odpor, konkrétně, mi tam dává standardně high úroveň, 5 voltů například, na pálci napětí. A až mi to zmáčku, tak stojím tady, pojím tady ten spínač, a přijdu tam tomu napětí, ten volový potenciál. Jo? Takže díky tomu, že digital read prací high, když to není zmáčknutý, a prací low po tom, co to zmáčknu, takže tam přijedu nulu. Jo? Bude. No a mělo by to tak fungovat. Bude to teďka tak fungovat. Jo? To je takový, zůstaním mm-hmm. zapřemýšlet, znova si to ještě doma představit, možná to je trochu pro vás takový složitější koncept. Je tam trochu elektroniky, takže musíte si na to zvyknout chvilku, ale myslím si, že to není nic hroznýho. Jo? Tak, zkuste si to. Čau. Dobře, ještě jednou k tabuli. Jedna věc je proud a druhá věc je napětí. Jo. Tabulu.